Já tak, co jsem tak jako zaregistroval vaše myšlenky a ty teorie, tak například, a to mě zaujalo, že prostě jaksi je nesmysl povinná školní docházka. Že děti by měly chodit do školy, kdy chtějí. Na té docházce je podezřelé, že je povinná zrovna ta docházka. Že se tam musí chodit. No, to je povinná docházka. Ano. Tam je vo vzdělání nic, že jo. Povinná je docházka. Sedíte, došel jste, došel. A tak dlouho tam docházíte, než vám to dojde konečně. Pak vám to dojde, že to je divný, že? Protože když potom, já mám třeba 5 vnoučat, tak když ano. máte takhle... Vy máte 5 vnoučat? Ano, 5 vnoučat. 5 vnoučat. 13, 11, 9, 2 a teďka 2 měsíce. No já jsem se stal dědečkem brzy, že syn v 18 letech měl první dítě, když mu bylo 18. Ano. Já jsem tehdy točil film Ještě žiju s věšákem, plácačkou a čepicí. Přišel jsem tam do té kantýny, říkám, tak jsem se stal dědečkem. Ano. A se mnou tam točil romský spoluobčan a říkal, a kolik je ti? A já říkám, kolik mi tehdy bylo, asi 45 nebo něco. Ano. A on říká, to nic není, já byl děda v 35. A já mu říkám, jak to? A kolik jako... V kolik asi měl to dítě? On v 15. A já říkám, a kolik bylo ženě? Ona 14. A já mu říkám, a není to nějaký jako proti zákonu? On to se tak nebralo. A když ty vnoučata můžu pozorovat, když je mohu sledovat, tak jsem zjistil, že děti mají tendenci se věci dozvídat. Že oni se ptají, proč to je tak, co to je. A to dělají do té doby, než jdou do školy. Ale do školy jste chodil? Chodil jsem, měl jsem samý jedničky, Karle. Ano, samý jedničky. Já jsem školu prošel jako nic. No. Ale na damu vás nevzali. Ne. To vám ty jedničky nebyly k ničemu. Tam. Ty jedničky způsobily to, že oni se chodili koukat na mě u přijímaček, co to je za cvoka. Že se samýma jedničkama jde na herectví. Jo, takhle. Jo, že tam se to bralo, že tam teda nechodí jedničkáři. No, se pak zeptáme těch dalších hostů. Vyptáme se tě. Takže já jsem se tam nedostal, mě jako měli za podezřelýho týpka s těma jedničkama. Měl jsem nedostatek talentu. Domnívám se, že komise rozhodla právem. Myslím, že já nevím. To vám řekli jako výsledek. To mi napsali. Jo, já to mám dotnes. Já mám oficiální rozhodnutí. Nedostatek talentu. Ano, moje sestra mi z toho udělala přání k 50. nám.